americký trénink začíná. Tam jsou dělat něco pro zdraví, tak se dávají dvě konečka kolem letiště. Dobře. Pápa. Musíš je oběhnout i za mě, jestli chci. Musíš mít to, medic musí mít rychlý nohy, ne? Tak už to probíhá. Aby stíhal ty střeva nám dávat zpět tam bombaci. Musí nám dávat rychleji, jak nabíjíš. Tak, pistolky zahoďte všechno. Taková. Nechte to na repro. Mně zbyly akorát hodinky, šponty a rádio. Já bych to dostavil a prodal. Pomalo to co? Ty tady mám náhradní hlavy, nevím proč. Ale začínají bedničky mlikat. Vle. To bude moc rozkrát. Já bych ten byl. No, dneska. Jedno kilo. Ezi? To je. Viděl to video, jak jde do školy? Ne. To už jsem kladil. To je zbranice. Čeho je to dobré ten dál? Reaper, můžem tam naběhnout? Jo. Tak dělejte hradu okolo veden. Připatuji si partizánský pět. Řadu. Písečko sem kráčí. Kde teda děláme tu line tady? To je jedno, co nejblíž k Reaperovi. Parte si bato, jistý partizánský bezny. Jo. To je zubým. Musíme pošefit ty link. Mickala. Školní baťůžek se vám. Mickal. Bedička. Ne, špatná bedna. Ne, špatná bedna. Lakáš tam. Jelink už. Jelink. Nefet běhá. Stojí tam na písíčku. Taky dusty. Čo, Reaper? Děda. User left your channel. User joined your channel. Aha, do baťou se to prý všechno nevíde naraz. A to si... 10x epi... Neumíš jíst, značte to. Jo, dobrý, já jsem dobrý, no. Si beru 1000 morfinů, no. Co to tam bude? Já bych vyrábal 10. 10 epipenů. 5 morfinů. Co dělám to, že jo? Už jsem tam ten.
A teďko nevím, jak to bylo s těma, no, dejme tomu od každý bandáže pět. Takže si ne... Já jsem vydobal toho celou bednu, no dobré. To mi se ti líbilo, co? Jsem tam odpsal tu bednu celou. No asi, bych tam dala vysvětlo. To vám řekne Reaper, tam je důležitý toho medika. User joined your channel. Pamatuju, co jsme měli mít, tak to všechno pět. No, úplně od každého lékařský, od každé lékařské věci aspoň pět měli. Kromě mediky, tu mu až krtě dál. Kill 10x Warfin, 10x Epipen, 5x doby na dlo, 5x tlakový, 5x medky, 1x škrtit zločen, které pochopil. Pochopil, nezapamatoval. Panové, vy nechte vysílač, chytaj, stojí co ve 5 metrů, pro boha. Morfiny se ke mně nevejde. A muž, všetko. Vypadl další bátu. Měj další, ne. No boha, co tam můžeš mít, jak to můžeš mít? Tak máš mi 10, adrenalinu, 10. Morfinu, 5, tlakový, 5 obinadeho, 5 lechidu a jedno škrtidlo. No, on říkal si tím 10 morfinu, tak jsem asi špatně slyšel. 10 morfinu, 10 adrenalinu, to má. 10 injekcích, po 10 injekcích. 5 obinadeho, 5 medkitů, 5 tlakových a jedno škrtidlo. No. A čeho si tka barem? Co všechno se nejde do baťovky ještě? Já mám něco, ale to mám u sebe, k tomu. Tyko nevím, jestli to je bug nebo ne, ale ten baťuch je asi bez má nekonečnou kapacitu teď v tom, když jsem se hodil na záda. No, nemá úplně nekonečnou, ale vejde se tam toho fakt hodně, ono je to lehoučký. Jen tak. Ono to je totiž to podle váhy a ty obinadla a ty kraviny jsou strašně lehký. Takže jich tam narveš třeba 50. Já jsem teď tak další bedna a zeber to si znal. Všechno? Jo. To tak věří. Pojde první, ošetrovat. To jde ošetrovat mezi prvýma. A je to negr. Ten či pojde ošetrovat pasel za grebrík. Aha. Oči už něco zvedli. Další dva já se postavil, tak každý na jeden rok. Na každý se chtěl. Ten čo to nestihl se vrátit ke mne. Zkáže to tak. Já se postavil. Ne, to jsem já. Ah, pero no, no, no. Nice.
3, Kuba jdeme. Takže zase ty půjdeš pro něho. Takže použije shiftka, potresí jaký je veter, medic to toho bude čekat u strany, potresí jaký je veter, hodíš tam squawk a půjdeš ho dotáhnout za medicom, potom budeš kryt medica, protože z toho jak to bude ošetřovat. Můžeš ten vektor dát, tak nebude. Má vněv vítra. Jo, pozri se jak tuká veter, tak aby si zasmokoval, tak tady vidí animaci, animaci jsou na druhé straně budovy, jenom tam na těch 60. To je divná polka. No, nerob pičoviny a už to dát. No, bys to zasmokoval. Raz počkej, až to zase. Rozvíří ten smol. Na ten vítr. Šipka. Dobra, máš jít praného. Ale to, jak ten vítr silnej, tak ti to ukáže i lézničku. Bílá je vítr. Shift-K jako kompas? Jo. Co to dělá? Akorát na levo, ne, nic ti neukázal kompas, ale na levo nahoře budeš mi shift-K. On se nekazuje nic. Na levo nahoře si ti objeví shift-K. Jo, už se vidí. Ona není vidět. To ukazuje od těch kouká. Když on neumí chodit, mi pospátku musí. Dusty, jdi pospátku. Pospátku, S-cam. No jestli se zbalkuju, že ti nejde chodit vůbec, tak ho musíš položit až na navzdí. Ale má pouze. No jo. No a pojď. No možná, že mu to nepůjde vůbec, že je úplně bugrojný. Mně se to taky jednou spolu, než jenom vůbec chodit. Nikam. Ale to je mát. Tak to vente to ve dvou hlí, prevem to a ve dvou. Ve dvou hlím to. A čeho budem pravdu ve dvou? Dava ne, nebo na záda. Možná kdyby si zhodil na záda, že by to šlo, nevím. Dobrý pozdrav. Tak já mám, já to našel. Nemusí ho tam napisnout. Protože zase všetci kukáte, kryjte každý roh, který má kry. Zásky, zpátky na roh. Nemáme zbraně. On nemá krvácení. To nevadí, že nemá zbrana. Robíš, co máš robit. A já nevím, co jste vyjazdovali, já jsem to nakázal. Rypra, nemá žádný krvácení, to je tam na morfin a epinefrin, nemám ho postavit, nebo s ním máš něco zajímavější. Medic, tak ho ošetřit. Nic si hodím morfin. A co vím, jak bylo. Jestli se z toho neprobere, tak to nebo. Jsem střel tak dobře, že ani nekrvácí. Koukujete se na druhou stranu, kde se jde Maty, ale na medíka všechno. Já už jsem dal všechno. Však už je hora, ne? Nemám, dal všechno. Nemám postavu medika, takže mi to nabíjí do nekonečna, abych mu dával ty. Tak jo. Dobrý. Takže to jste viděli, jak by to malo vypadat, někdo dotáhne zraneného k medikovi a ten podle toho, jaký má zraněný ho ošetří, ne jak minule například Terablík, že prostě začne hádat smolky, aj keď má pokryté rohy. Minule Terablík robil to takovou věc, že zebral smolky, jeden hodil takto na jednu stranu, nevím, či mám druhý smolk, ale asi nie, nemám. Druhý by byl na tejto druhé straně a prostě ošetroval, aj keď ukryli z obi dvou stran, úplná budou zbytečná minul za smolky. Keď mu někdo kryje stranu, tak to nepotřebuje na tu smoke. Teraz se to vyskúša někdo jiný, je toho medika. Já jsem těch smoke u mě vyvět. To nevadí. Tak se ten smoke dá zít a zahodit, já už tady nechci. Nezabereš. Ale já měl bych ten granátový. To je zajisto, jde. To jsem ten granátový mat, to nejde, pak je to hodíš to s tím granátovým, já jsem to hodil jistě. No, mecká záležitá. To bude další medic do středu, aby Benny se skupají na rok.
do vybavené. My můžeme trošku lepší situaci. Přeskočíme tu. Dostal to Oráko. Teda byli pod sem, teda to mě to se vyhýkal. Nemůžka to ne. Nestojím, tak jsem mohl být od toho zvolu. On tam mohlo bývá. Kolik si chcím dal? Dobrý, takže máš mrtvého, dáme tomu jeden je velitel týmu a druhý je, dáme tomu medic. Jeho ošetříš prvého, dáme tomu, že si zraz nebyl medic, ale prostě to postoje velitel týmu a medic. Kdo má priority? Tak ošetří medica, medic je dáme tomu terapii. Takže bude záležet situace, kde ty vždycky musí vyručovat, kdo má prednost. Vždycky ta hlavnější je medic, kde se stalo tam výstřelat na veliké rakovné vždycky situace, na prvním tomu, že vyrazil rozkazí o tom náhodou. Já mám dotaz. No. Někdo říkal, že za určitý situace má třeba před velitelem přednost palebná síla. Však jo, to je za situace, které... Jasně, takže jaký jsou ty situace? Jak se to pozná? Když tohle nemá koukej, to trebuješ potlačit, když nemá koukej, se na vás hrnou, tak nebudeš ošetrovat velitela, čo má jenom štyrku, ale ošetříš kulomet, který může nosit tam palbu. No jasně, já to třeba medic, budu ošetřovat medika, když jste pod palbou, aby mě to mohl ošetřovat ostatní. Když jsi pod palbou, tak už jsi podstatem mrtvý, který máš pokryt teru. Ale jak ty jednou, musíš znamená ošetřovat medika prvého. Když by si byl pod palbu, tak to si podstatě mrtvý, když tam nikdo nekryje, tak to bude. Si pro tebe vlastně nemá tu dojdu, když tam držel proti ajíčkem, tak si měl je problém. Dobrý, teda jsem z toho velitele. Tak krát. Takto, jak postupujete pri léčení? Na začátku baj, to nahrává video. Povedz, čo prvé robíš, keď jdeš nějakého šetrova. No, tak nejdřív tam hodím smouk. Ne, ty nejde, dám, či si dáme tomu zdravotnímu. Nás zaujíma iba prostě, jak budeš toho dotyčného ošetrovat, čo budeš dávat prvé. A dál. A potom ještě jednu samotu, tak můžeme ještě jednu. Keď je ošetrený, asi v bezpečí, nikdy nedáváte medkit. Keď se pod palbou, nikdy se nedává medkit, dlouho trvá, nikdy se ho nedáváte medkit, teda až keď vám to nakáže velitel. Alebo ak už velitel je mrtvý a dajme tomu, zostali jste poslední dvaja, tak až jste někde v bezpečí a nejde po vás, nejde po vás animaci a nestrlají na vás. Tak prostě tedy dáváte medkit, protože to bylo trvá a nemáte se před tím bránit. Takže nie, že napríklad budete takto pribudové, dvaja to dostanú a dole ďalší dvaja budú kryť jeden rok, druhý bude kryť druhý rok, tak nebudete dávať medkit, proste mu dáte iba to, čo potrebuje a ide hneď preč a ošetrujete ďalšie. No jasne, takže keď sme pod palbou, môžu vynechať to vázání, jenom ho zvednú a potom budú ratečne ovážiť, až to by nebudú. Nie, na tom príste to tak robiť nebudete. Z pleče, tak môže střílet. To funguje, keď na to hovoril iba Avarax, aby to tak robil a to funguje maximálne tak vole na BTK, ale proste vole na vodu to tak fungovať nebude, pretože na vodu sa nejde zavázať, keď máš veľké krváče. To je jasný. Fakt a ty už opak nemôžeš také zavázať, teda teď. Máš, že to dá teda teď zavázať. Ale predtým náhodou nechci nezavázať, dostaneš to, nie, to je pičovina, ty to si tým dostaneš vole a on za to krvácený zase dostane bolesti a zase na neho niekto bude musieť mínat morfín. To je úplná blbosť, vždycky proste dostavujete krvácený. Nikde ho zapomenete. Vlastne, jenom že to niekde trvá dosť dlouho, to má zájde. Když jenom někdo někoho postřelí a
nejste jakoby úplně jako stavbou, takže protivníci jsou dál od vás a nemůžete se svednout. Tak když někdo váže druhýho, tak si u toho nemusí stoupnout. A když se váže jenom sám sebe člověk, tak se musí kleknout a může to potom dostat. Tak tě mi řekni, kdy mám dát obvaz a kdy se kytlo a kdy tlakový obvaz. To jsem vám už obral na základ, já to už taky dělá, že pak jestli někde v lese a nemáš čas obvazat sam seba, tak jste škrtidlo a stranu nebezpečí. A tlakový obvaz a opínat to je další věc, co se učíte na základě. Tlakový obvaz se dává na velké krvácení a opínat na malé krvácení. Ano, dá se to tam sundávat. Dobrý, ukázalé, hodot, trávník, dostal to, tak ho odstáhne nějaký voják, kterého určitě dajme tému velitele, jak je ještě živý, alebo prostě někdo ho odtáhl. Jde ho sem, určí se jeden, v tomto případě to je například ten, čo ho odtáhl, ten ho bude ošetřovat, keď se pokryte rohy. Takže Mickal odtáhl, dá se kryje jeden roh, Traplík kryje druhý roh, Kubajs bude kryt ještě s nějakým roh a Mickal ošetří toho. Urpoka. Můžu zase? Urpa? Musí ho hodit na záda, jestli to půjde chodit. No a nebo si ho můžeš jenom přehazovat, tak on se ve hře, když jsme hráli jako to na ostro, tak jsem to nestalo, že bych se mohl takhle spadlo. Tam se mi spíš stalo, že jsi to chtěl. Aby obič by to dostal Terablík, Kubaj Soketa, zebere Terablíka. Někdo živý, ještě vím, to je ne, rychle ho odtáhneš, můžeš teraz vyzkoušet to na záda, ty to vyzkoušej. Heal me! On tady byl takový problém, on se občas tomu, že ti nechce nahodit jméno. To musel promačkat a skrývat, abych to vydemil a hodit. Heal me! Teraz tam nesete gulovčík, jakoby se něco také zastalo a už máš toho jedného prostě se ošetruje, skoro doošetruje, já nevím, polovička nebo tak, že ošetruješ tak ne, že prestaneš a pojedeš ošetrovat toho druhého. Už dokončíte toho, kterého ošetrujete právě a potom se vrhnete na toho dalšího, podle toho, kdo to bude, jaká to bude priorita, keby to ležel ještě jeden, tak ošetříš toho, kterého vás je potřebuje. No. Ono tu se můžeš postavit, ale už tam nejsi dole. User joined your channel. Medic se bude prostě vždycky držet vzadu a vždycky se tam dosáhá do mezi nějakých hráčí, nech to být pre tých zranených vy. Medic tam nemá probit. Jak dobře funguje ta stabilizace? Můžeš tím zastavit krvácení nebo ho probudit z komatu? Než s tím nespravit, ale co prostě to používám jako vtedy, když už nic nemám, tak tam ho teda stabilizovat. CPA, CPR, CPR se používá iba na to, keď prostě máš lifetime, takže vyhraje ve hry do lifetime není, takže CPR tak když to nevyužiješ. Čiže prostě ho iba obvážeš, dáš mu morfín a keď se nezvýhne, dáš mu adrenalina, následně prostě sundá škrtidlo, ak si mu ho dával. Ale pak si ho on dával, že prostě vstupoval obdek a z lesa dal si škrtidlo, tak mu ho dáš dole a keď budete v bezpečí, tak prostě mu dáš potom metky, tak ho bude potřebovat a má rozbité ruky alebo nohy, jinak mu ho nedávat. Může si ti stát, že jakmile si dáš škrtidlo, že už třeba potom nebudeš potřebovat odvázat, ale to pokaždý bude potřebovat odvázat, než? Nebude, prostě keď mu dáš dole škrtidlo a odvázal si a keď mu dáš škrtidlo na sebe, tak potom ho už neukazuješ. Jasné, keď mu dáš dole to škrtidlo, tak on bude krvácat furt, musíš ho prostě odvázat. Když bych chytný redát, ty ho nepotřebuje, ono ti to nenabídne. Ono ti to dá nabít, to jenom bych je to potřeba. Dobrý, teraz si vyzkoušeme zahrát s tím a to. S nosítkama, abyste viděli, jak funguje. Zapresnete ke stavu.
nebyl. Vytáhni jedny nosítka někdo. Nosítka. A rozloží na zem. Máme, dajme temu. Pohni se hurlok, dobré, čekaj, stoj. Pohni se teraz. Dobré, má zlomené nohy, takže ho rychle stabilizujete, dajte mu prostě tyto, opovážte ho, aby mohl prostě nakrvácat, ale dajte mu morfy. Ale škoda situace, když budete potřebovat zdrhat rychle, tak mu prostě dáte iba ty obvazy to krvácení, aby neumrel. Morfín mu dávat nemusíte a hocíte ho do tým nosíte. Proto tam házet teoreticky nemusíte, on si tam nasedne sám, takže když ho někdo obváží a dá mu morfín, tak si nasedne do nosítek. Para. Morlok, pojď si nasednout do nosítek. Počkej si morfín. Teď jdem. Vydávám morfín. Tarara. Malá veckeru nezabudete, keď je člověk přivedomý, tak mu morfidan je epinefrin, nemožte to dopkal, vám to nepotvrdí, pak keď je bezvedomý. Dobré, následně si donosíte. Co připlatíš? Boha, jestli to preházováním. No a teraz prostě se musíte dohodnout dvaja a dáte zvednout, si prostě zatočíte kolečkem. No já to máš vpredu, já jsem fedek. A můžete jít. Kdy? Tak dostanu. A můžete tam sítka jeden táhnout jenom, nebo musí být vždycky dva? No, mal by to jeden táhnout. Jste ven. Jo, dobrý. Máme ho v jiné straně? Zkuste teraz vybrat ven sám. Jak viděli. Zeber ho a tahaj. Aj cúvat s tým aj. Čiže ho máš jeden sám, ale ve dvoch to ide proste rýchlejšie. OK, teraz si z toho výstup. Dva ten fúda pokud udali, že vlastne tka si zpátka. Ja si to vyskúša, ako budeš natáčať video, takže to ho raždiť nebudeme. Mítka, otvorem. Dobrý, dobre. Nemali by ste čas ho ošetrúvať proste. Vacha, ohný vodlok, pečko to tam. Už len si ho... Obvážete ho rýchlo, ale nebudete mu dávať vlastne. Ja ho ešte tak tým, aby sa určite nezahudil. Dobre, zavážte ho. Iba ho zavážte, dajte mu proste, zastavte mu krvácaný. Aby nám neumrel na krvácor. Tu je lifetime, takže v tejto misii proste do 1200 sekúnd je nesmrtelný. Takže ho proste obvážte. Tak dajme tomu, že by to prežil ve vodu, že dostal nejakú bulku a rýchle ho považiť, potrebujete sa stahovať, budú tam nosička, aj keď nosička sa väčšinou nepoužívajú, ale vy ste videli, ak fungujú. Občas tam sú, málo kde, ale sa to... Tak, funguje to stejné, ak s autom, hej, keď potrebujete vyložiť raneného, alebo naložiť nejakého nekam, tak ho proste ostavíte blízko toho auta, alebo to auto pricúva blízko neho, a keď sa proste použijete ASOS-ské menu na tý nosička, a budete mať zhruba v tom ve výhľade aj mickala, tak vám to ukáže ponuku naložiť mickala do nosítek, takže si to vyskúšajte. Kde si chcem skúsiť? Ja si zapomnia říct jednu dôležitou vec, že ošetruje vždycky jenom jeden. Však to je jedno, ale si skúšajú nakladať. Co tam? No jo, ale když prost vážou, takže by neměli vázat tři, ale že by měl vázat jeden. No tak vázat môžu vás seri, ale nesmám vás seri dávat injekcie, lebo si ten pravá chaos nepredávkujú. Můžu vázat, no. Dobrý. Mám ho někam přemístit nebo to? Ne, teraz ho vyložte, jeden, no, prostě, ale prostě to pojedno zkušat, Kubajs ho vyloží a naloží, prostě prežet ty kuny. No jdeš Kubajs, nalož, vylož. Jdeme. Nejdeš ty, hovorí jméno. A Stefan vládí na země. A teraz ho vylož. Nekam bys to odtáhl, vylož ho zase. Šupsnu, ne. Dobrý, teraz jde Murlok si to vyzkoušet. Já chci, když chceš naložit, tak ten sítka položit rovnou na něj. Murlok, hrade. On má zase lak. Murlok je mimo, teraz no, tu. Tak dávaj, nalož ho. Já jsem ho odpinkal. Ne, jen pořád na stejném místě. To ne, pinkáš. Ho vidí tu. Nalož ho do nosítek, nekomentuj, čo vidí, že čo je. Vidím. Ten blížší nosítka k němu. Nedám.
hlasitka. Počkej, tak já ti ho odbagnu, jo? Naložit. No, tak se ho z toho zkus vyndat. Ale já jsem naložil... Neodbagovávaj mě. Naložil mě. To naučit. Když bylo, že to neví, vole, tak mu s tím nerob. No. Nerob uzíš tu, bajs, tak se to naučí sám. No to, a on vždycky ale vidí úplně metr vedle toho. Tak schválně ho chytím a prenesím ho tam. Mě se teleportoval. Odeká. No, otoč se, jenom se otočí s tím, no, tak on zaproč ho tam. Ty když ti někde chodit, tak ho musíš jenom překládat. No, ale že to nosíte a výlož, že to nosíte. No, dobrý. Teraz ho výlož. No, už ho neodpomínám. Teraz čo vedná rade terapii, si to vyskúša. To neukazuje, kurva. F1. A přes Mickala to vem. Jestli to nechce hodit nabídku, tak párkrát promačkej escape a možná ti to půjde, když tak jdi dál od něj, víš. Dokazuje vyšetřit, táhnout vybavení, baťo. Jo, hele, naležit na nosítka, jo. A další dusty, že si ho naložit, vyložit. Koukej spíš jakoby na ty nosítka, než na ně. A musíš otvrat DSS-ko jméno nosítek, ne jeho. Dobré, naložte ho do nosítek, když jste si vyzkoušeli dát, odneste ho k helikoptéru. Můžete zkusit ho naložit do nosítkami, jo. Naložíš omele mě. Nejlepší, když to nakládá jenom jeden. Jo, seberte ho a kecket nosítku. Normálně byste měli to pomoct a i šprintovat, když se s tím malo dát. Klub, pojďte plusom. Normálně zkuste utekat, malo být to plusom. Padal vám. Dobré. No pojď, Veno, všedu. A počkej, počkej, ne, stůj. No a dobrý, a teďkon zkus sprintovat. Zkus sprintovat, ne. Tak, padám, ne, nejde. Tak zkus iba plusov, nedávaj dvakrát B, ale prostě dvakrát, či chci nepojít po plus. No dobrý, a naložil zkus otázku, teďkon ho musí hodit vedle toho. Teda vedle helikoptery, musí ho tam naložit. Ne, tak ho budete muset vyložit nosítek a naložit ho potom. No a k nějakým dveřím ho musíš to mít. To dva dveře jsou na obě dvou stranách, to vypadá na ten helikoptér rovna. To je musíte jo, položit dvě, protože v té helikoptéry jde na normálně vedle toho dveře. No, plus to. Ty dveře by měly jít otevřít se zmeny, ne? No. Nejdu, oni se lidé otevřovat, to není zpravený vrtulník za nimi. Musíte všichni odejít. Stará u něho iba jeden, mě to nabízí Reapera teďko. Teďkon dusty ho. On iba jeden tam ostante, všichni preč od něho. Mudlok, čo tam robíš? Tak to... Ne, musí být vytažený. Musí být vytažený. Myslím, že s nosítkama to nejde, takže ho prostě vytáhne z nosítek a potom ho naloží do helikoptery. Pohoda. Dobrý, já teraz ho vytáhnu z helikoptery a ošetříte. Jenom vypadl ze stejný strany, co jsem ho tam hodil. Dobrý, takže ho ošetříte. Jste nezastavili ani krvácení, co? Ah, nevím, to má stanci, ale má. To celou dobu proteinka. A ještě jednou, ty reprety jsem dal, já mu dám radši tlakáč. Mám to stát, tak se tam nábojou, tak by bylo normálně by byl mrtvý bez lifetime. No. Takže až je tu mrtvý, ne? Takže já byl fajka. Teraz umře Murlok a pojde si to hnit skal vyzkoušet, nebo to mě vůbec jedu. Jo. Mám mu opravit nohy?
Stejně. No. A vlastně to je, nevím, uvidíme čím je zlomené, teraz nevím, či jsem napravdu zrovna. Postal se a zkus podzít. Postal se a zkus podzít. Dobre, tak mu daj metky. Ještě můžeme zkusit pomoct schodit. Ale jo, nevím. Můžeš to ukázat na video. Aha, tam no. Dojdi a daj mu pomoct schodit, to vám posa hráči potvrdí. Skala? Počkej, odkutělej se dál od té hleny, jak mi to netrvuje. No, a ty konci klekni. A kde kdo není úplně medic, že kde má postavu medika, tak ono to nenabízí ta... pomoc chodit, nebo nabízí to a nemůže to potvrdit, zkuste to někdo jiný, mu dát pomoc chodit. Pošefen. Co to dává? Nevím proč to nejde, mě to nabídku mi to dá, ale nejde to... vám to, tak dá. Musíte mít zbran, já mám zbran, daj accept, mít zbran. No. Když jsem to, když jsme hráli na Vogu, tak já jsem tam potkal zlomenýho rusáka, tak jsem ho odnesl ke kameni. Jak jsem ho položil, dobrý. Tak ho někdo rozkropil. Ošetrovat ho bude Kubajs, aby viděli, keď prostě nejste medici, že nemáte slot medika, tak nemůžete dávat medky prostě kdekoľvek, ale musíte ho odmet do polné nemocnice alebo blízko nějakého medického vozidla. Medik to může dávat kdekoľvek. Prostě musíte dostat, ne, buď dostanu takéhoto medického, alebo tej vaše polnej nemocnice, tak je OK. Alebo blízko nejakého medického auta by to mohlo tiež fungovat a dajme metky. Tým opravíte nohy alebo ruky, aby mohlo chodit, alebo aby sa mu netraslo výrytko pri strombe. Takisto sa tým ruší oprava z morfia a predávkovanie epinefrínom a podobných kravín. Ale to myslím, že nevšiml som si, že by to malo nejaké úplné účinky v tomto. A můžeš mu na jeden medkit opravit ruce a nohy zároveň teda? Jo, to je ho kompletné opravy. Kompletné opravy. Jo. Tak ho respawn, no to je prostě. Ti vyčistí mixa, ale ti to vyčistí i oblečení. Všecko, to je prostě. Ej no, jako... vidíš prací prášek včetně. Dobrý. No, teraz potešetci k tému. Potešetci k helikoptere. Kubajs, Dusty. Vickal, neschovávaj se. Tak sundej mě, ať je to vidět, jak to vypadá, když ležíš v komatu. A ty už jsi bol dole, ne náhodou? Sundej mě, ať to vidět, jak to vypadá, když jsi... A nebyl jsi už náhodou dole? Ne. Estrel, to je OK. Na první ráno. Dobré. Ozváš ho, zastav mu krvácaný a budeš robit to, co robili oni. Zastav mu zastav krvácaný, nedávaj mu morfin ani epinefrin. Nalož ho do toho, nalož ho do nosítek a nocítka má si ho odnes k tomu k medickému vozidlu a nalož ho do medického vozidla. Aha, to počkej. Musíš ho kontrolovat, ono někdy první obvázání nestačí, jo? Musí tam být napsaný, že nekrváci. Dokud můžeš vázat, tak do té doby prostě mě láduješ. Krváci, to je kár. Škoda, že tady není taková ta posypová sůl, co na to vysypeš a přestaneš krvácet. A to byla hodně jedna, ne? User left your channel. Krváci, dobré, nebyla sitka. User joined your channel. Ty nosítka, když to táhnete jenom v jednom, tak je to pořád o dost rychlejší, než to máš táhnout nebo nes na zádech. Já na zádech, aha. Dobře. Ty nosítka polož do mě. Dobré, pod, vyzkušaj si to. Já můžu sem nosítka. Do nosítek. Nic. Na nosítka hodně, jedna nosítka. Musíš se koukat na nosítka, musíš ho mít v tom. A malo to. Tam. Tak se zkus to z druhé strany, třeba to bude hezčí. To tak nějak dobré pozret, aby jsi ho mal v závere kamery a zároveň aj ty nosítka. Dobré, donese k medickému vozidlu a nalož do medického vozidla, ne do helikoptery, do vozidla. Nalavo je hangy. Aha. Nesmíš utekat, to si padá. Musíš pomalučku, ne mě házet do vozem. No a pořád je to jednoznačně rychlejší než to. Dobrý, polož. Než to táhneš. No, nalož to vozidlo. Musíš vytáhnout, nejste, že si tady nebo to je zařečkova? Jo, musíš vytáhnout. No to bere jako objekt, ne jako člověka potom. Zvolet daleko. Škoda, že to nejde naložit rovnou s těma nosítkama. Že by to hodil celýho. Takže zrovna toto v kauta to nejde, ale potom musí zkusit a zjistit. Je tam? Ne, ono mi to hodilo na spolu jezdce místo dozadu. Dobré, a teraz ho vytáhni z toho vozidla zase. Zrenko. Dobré, ošetrite ho a... Crazy. Ošetrite ho, dajte mu morfí repinefrin, jak se zbíde. A ošetřil.
Dobrý. Godze je mrtvé. Tak má někdo nějaké otázky k tréninku, co by určitě zaujímalo. A proč to neubralo žádné morfiny? A já vlastně tak. Nebo keď nějakého ošetrujete, tak většinou se najprv používá jeho výbava, až potom to bere vaše. Dobré, nastupte se a tento kubajs vám spraví foto ještě. Že? Můžete si spravit foto. Jo, to, no. Jste tak do nástupu. Jde pro to auto a to vezmu. Jo, jde se k tomu hambíku, já to vezmu jistou Helenou. Reaper, posaď se tam, nebo chceš to fotit ty? Tak to vyfotit. Klidně nožem, tak to stýpá. A dajte se do radu, ten to na krivo, ten jeden je úplně výsledný. Já půjdu nima, moc malý auto je. Si lehni pred nás. Dva si plaknu a Trajanek stojí a dva si plaknu medzi nich. Ještě jeden z boku, ten čarný. Idem. Zdej. Hej, toto je za lagy, kámo. On uploaduje video. No, klakli si, sa na mňa, tak abyste... Počkaj, dnes sa zvrtnem. Troška rozestupy. Kuba je zvácať do stredu. Tak to je keby. Ja to beru. Toto vypadá trošku. Počkaj. Tak to usporádajte. Ty sa posun teda blík, lebo si videl na tým moc cíli proste zakrytý tým, jak sedí. Dobre, dobre, stačí. Niekto môže aj salutovať, ale to je jedno. Takový pozej, ty vole. To bude do fotoalba přímo. Chcem sa zapnúť nejakú kravinu, počkajte, ja som mu zapnúť. Ako si salutuje? Přes tým, na to fot. Ty to, ale to máš jedno. Ja to mám nastavený na hviezdičce. Celý prém prostě jako je bordel. Ale vím, na čem mám nastavený Steam fotku, tak hoď to je 12 na Steam, to potom ukradnu z toho. Jonci a Horus sa mi bieli. Dobrý, mám to. Odfotili, aj s krvavým si v tom pána to robili. No jo. To pošleme i bym. Okay, okay. To je konec. Máši. Si můžeme ještě provést na helině, ale to vlastně. A možný. A jak je na FN, to je ta klavesnice, a FN, tak podle všetko. Takže teď by se mají prvn. To je buď na nebo... Nebo to je u level shift to tlačítko. No, Reaper, nedovolí. Tak já tomu pojedu. A už Reaper není jde na to. Vždyť Reaper ti říkal, že konec videa, říkal Reaper.